Dobrý den, vítejte v odborném fóru. Dnešním tématem bude knihovna Jiřiny Šiklové a budování feministického tezauru. Knihovna Jiřiny Šiklové je knihovna a informační instituce organizace Gender Studies a zároveň patří mezi největší knihovny svého druhu v Evropě a jako jediná v Čechách používá European Women's Thesaurus, jehož český překlad také Gender Studies zaštítili. O tom, jak knihovna vznikala, jak budovala svůj specializovaný fond a jak se takový thesaurus feministický používá, nám dnes bude přednášet paní Lucie Přibyl, knihovnice a informační specialistka. Jsem ráda, že jste přijala naše pozvání a teď už vám předávám slovo. Děkuji za slovo a ještě jednou moc krát děkuji za pozvání, moc si toho vážím. Paní kolegyně to nezmiňovala, ale já jsem na UJSKu, kde se dávno studovala, takže mám vám velmi dobré vzpomínky a jsem ráda, že tady pro vás dneska můžu něco málo říct o naší knihovně. Já teď nazdílím prezentaci. Tak moje jméno je Lucie Přibyl. Jsem v tuto chvíli hlavní a jediná knihovnice v knihovně Jiřiny Šiklové, dříve knihovně Gender Studies. A mám na starosti nejenom provoz knihovny, ale i další projekty, o kterých potom budu mluvit a které s knihovnou souvisí. Knihovna Gender Studies vznikla stejně jako celá naše organizace v bytě naší zakladatelky Jiřiny Šiklové. Jsme nezisková a nevládní organizace a byli jsme založeni v roce 1991 a vlastně už od samého začátku se zabýváme tématy trhu práce, kyberšikany, genderu ve vzdělávání a ve školství, ženské historii nebo obecně historii ženského hnutí, tématy jako je sexualizované násilí, sexuální obtěžování, diskriminace, ať už na základě genderu, věku a tak dále. Tak on and off provozujeme také pracovní právní poradnu, ale vlastně hlavní stálicí ze všech našich projektů a aktivit je právě naše knihovna. Abych vám jenom tak velmi stručně představila naší zakladatelku Jiřinu Šiklovou, protože vlastně její osobnost je pro knihovnu velmi důležitá nejenom co se týče našeho jména, ale vlastně celého našeho fungování. Jiřina Šiklová založila obory sociální práce a gender studies na Karlově univerzitě a byla velmi zanícená pedagožka, cestovatelka a velká feministka, i když to o sobě neříkala vyloženě takhle. A vlastně měla strašně moc kontaktů v nejrůznějších organizacích a prostředích, nejenom feministických organizacích, ale také samozřejmě ve svých oborech sociální práce, ale i v mnoha dalších oblastech. A právě díky jejím kontaktům bylo možné založit naši knihovnu, protože ten nápad založit genderovou knihovnu vzniknul někde ve vlaku na feministickou konferenci s několika dalšími zástupkyněmi zahraničních feministických organizací. A takhle komunitně a velmi živelně vlastně knihovna vznikala a tak trochu funguje i dodnes. Jak už kolegyně říkala, tak jsme jedna z největších veřejných knihoven specializovaných na feministická a genderová témata v Evropě. A dříve jsme psali, že jsme největší ve střední a východní Evropě, ale vzhledem k tomu, že v současné době spolupracujeme s širokou sítí feministických knihoven a archivů evropských, tak už to s takovou jistotou tvrdit nemůžu. A v současné době
se stále zabýváme těmi tématy, které už jsem vyjmenovala na začátku, ale samozřejmě ta naše knihovna má mnohem širší záběr. Máme knihy z oblasti sociálních věd, teorie gender studies, feministických teorií, ženských a mužských studií, ale také beletry, poezii a komiksy. To je především záležitost posledních, nechci říct několika let, ale posledních několika knihovnic, které se snaží rozšířit náš fond tak, aby jsme zpřístupňovali nejenom odbornou literaturu pro studující a akademickou obec, vědecké pracovníky a pracovnice, ale aby ta naše knihovna byla trochu šířeji rozkročená, co se týče uživatelské obce. A snažíme se právě dostat víc na veřejnost, trochu míň odborně, trochu míň akademicky. V současné chvíli máme v uvozovkách živých registrací téměř 5 000. Samozřejmě to nejsou uživatelé, uživatelky, kteří by k nám chodili každý týden, ale vlastně jsou to lidi, kteří měli něco půjčené nebo mají půjčené v posledních 3 letech, pokud si to dobře pamatuju. K poslednímu dni loňského roku jsme měli přes 8700 svazků v knihovně, včetně šedé literatury, a do toho ale nespadá více než 500 audionahrávek a několik set kusů nespravcovaných archiválií, o kterých ještě budu později mluvit v rámci našeho archivu Elišky Krásnohorské. Knihovna je součástí sítě knihoven zapojených do souborného katalogu České republiky a do meziknihovní výpůjční služby. Vzhledem k tomu, jaký je obsah našeho fondu, tak se poměrně často stává, že některé zahraniční knihy jsou k dispozici právě jenom v jednom kuse, jenom u nás. Takže musím říct, že v rámci meziknihovní výpůjční služby jsme poměrně aktivní na to, jak jsme malá knihovna, především personálně malá. A jak už jsem říkala, snažím se knihovnu zpřístupňovat co nejširší veřejnosti, což znamená, že jsou k dispozici naše prostory nejenom pro třeba exkurze, pro studující knihovnictví a třeba středoškolské studující nebo studující bohemistiky a dalších oborů, které by mohla naše knihovna zajímat. Ale snažíme se pořádat program i pro neakademickou veřejnost, který se jmenuje Úterky s knihovnou Jiřiny Šiklové. Jsou to takové večerní debatní akce. A měli jsme tam například témata queer historie v rámci holokaustu nebo s Šárkou Humphrey představení knihy Proč jsme tak naštvané, která je teď takový feministický hit. Měli jsme tam profesorku Milenu Bartlovou s knihou Ženy, které nechtěly mlčet, nebo i večer o romských dějinách, ženských hrdinách v literatuře pro děti a mládež. Snažím se opravdu ta témata směřovat co nejšířeji, ale samozřejmě je na tom vidět, co mě osobně zajímá nebo co zajímá kolegy a kolegyně z Gender Studies. Takže ty témata jsou trochu specifická. Každopádně se nebráníme návrhům a pokud by vás něco zajímalo, měli jste třeba nějaké doporučení, tak určitě můžete napsat na adresu knihovny a zkusíme něco vymyslet. Mám tady zmíněný Mezinárodní den žen a Carleton College. Carleton College je americká univerzita, se kterou dlouhodobě spolupracujeme a ze které k nám jezdí studující na takové 3týdenní vzdělávací programy. A vlastně ta spolupráce s univerzitami je něco, co se s námi táhne už od začátku. Jak už jsem říkala, Jiřina Šiklová měla mnoho kontaktů napříč nejenom Evropou, ale i Spojenými státy, kde měla mnoho přátel. A právě Carleton College je jedna z knihoven, je jedna z univerzit, z jejíž knihovny jsme dostali várku darů.
A když to vezmu chronologicky, tak od našeho založení jsme právě začali spolupracovat s různými zahraničními organizacemi a právě takové gro té naší knihovní sbírky z těch prvních 15-20 let knihovny byly knížky z ženských spolků, především z Německa, například Frauenanstiftung, které se později změnilo v Heinrich Böll Stiftung, se kterým spolupracujeme dodnes, nebo ze sbírky Books for Prague, kde díky našemu kontaktu na univerzitě v Santa Cruz, kterou podnítila bohemistka Jiřina Šmejkalová, jestli vám to jméno něco říká, jsme získali v roce 91-92 díky studijnímu pobytu několik stovek knih z tamnější knihovny. A samozřejmě velkou část toho fondu tvořila sbírka feministické literatury, která byla složena z knih, které získala Jiřina Šiklová sama, která třeba už za komunismu pašovala v takovém velkém kabátě s mnoha kapsami a které vlastně v našem fondu v té starší části ještě pořád jsou. Další várku darů jsme dostali od Network of Eastest Women, která nám také darovala několik set knih do začátku a později až potom v 90. letech, těsně před přelomem milénia, jsme získali do správy i fondy lesbických organizací Promluv, Lambda a A-klub, které jsou vlastně rozpuštěné v tematické sekci LGBTQ+. V roce 95 jsme začali také získávat naší vlastní aktivitou právě už ty zmiňované audiozáznamy, které jsou v současné době součástí našeho fondu a které zpřístupňujeme primárně badatelské veřejnosti v rámci programu Paměť žen, o kterém budu dále ještě mluvit. A v 97. roce nám přibyla základní část archivu Elišky Krásnohorské z pozůstalosti a právě poslední ošetřovatelky Elišky Krásnohorské, respektive přes její potomstvo. A v roce 2002 začala knihovna přecházet na profesionální knihovní systém, takže všechny tyhle sbírky, kromě těch audio dokumentů, se začaly konečně zpracovávat do něčeho jiného než do Excelu. A v roce 2003 už tam konečně vstupuje ten zmiňovaný European Women's Thesaurus, který jsme v rámci jednoho našeho projektu přeložili do češtiny. A vlastně všechny tyhle projekty knihovní probíhaly po nějakou dobu, ale pak tam byla taková velká mezera, proto tady mám až rok 2019, kdy začal projekt Československo v paměti žen, který konečně zase nějakým výraznějším způsobem souvisel s knihovnou a o kterém taky se ještě později zmíním. A vlastně náš relativně nový projekt od Elišky Krásnohorské k Jiřině Šiklové, který právě souvisí s archivem Elišky Krásnohorské, který v současné době připravujeme pro digitalizaci. Co se týče nějakých plánů do budoucna, tak bych ráda navázala na spolupráci s EIGE, Evropský institut pro genderovou rovnost, který dříve zpřístupňoval souborný katalog feministických knihoven a archivů, ale který v roce 2022 ukončil svůj provoz. A v současné době je naše knihovna zapojená do příprav nového, většího, širšího souborného katalogu podobných organizací, který má v současné době pracovní název Meta EU, United Research. Tak, jak už jsem zmínila, tak v roce 2002 jsme pomalu začali přecházet na elektronický knihovní systém díky grantu, který jsme
získali v roce 2001 na internetové připojení a potom 2002 právě další grant na přechod na automatizovaný knihovní systém. Původně to byl ten, který tady vidíte, hnedka za šipečkou Excel, Isis Max, ten jsme měli do roku 2006, pak jsme přešli na Klaviyus, který možná někteří z vás znáte, už jste s ním třeba pracovali, a z Klavia jsme v roce 2018 přešli na Tritius, se kterým pracujeme doteď. Knihovna Jiřiny Šiklové, ještě jsem zažila to staré jméno, tak jestli se občas spletu, tak se omlouvám. Knihovna Jiřiny Šiklové, jak už jsem zmiňovala, má takový výrazný komunitní ráz, co se týče nejenom získávání titulu do našeho fondu, ale také co se týče katalogizace, protože jsme vlastně poměrně dlouhou dobu nebo spíš tak jako střídavě měli a neměli finance na profesionální provoz knihovny. Takže knihovníci nebyli vždycky třeba z UISKu nebo z KISKu, ale byly to nadšenci a nadšenkyně do knihovnictví a do feministické literatury. Takže katalogizace probíhala poměrně podobně živelně jako akvizice po nějakou dobu prostřednictvím takzvaných katalogizačních večírků, kdy vždycky hlavní knihovnice zorganizovala takovou velkou akci katalogizační, v rámci níž se vlastně celý tým Gender Studies snažil co nejrychleji zpracovat co nejvíce knih do automatizovaného systému, abychom je mohli trochu normálním způsobem zpřístupňovat naší uživatelské obci. Profesionální katalogizace se děje spíš v posledních třeba 10 letech. Zase ale bohužel tak on and off, protože se potýkáme s tím, že na provoz knihoven není úplně možné získat nějaké setrvalé granty. A tady s tou profesionální katalogizací už právě souvisí ten přechod na European Women's Thesaurus, který jedna z těch kdysi profesionálních knihovnic získala v anglické verzi a přeložila ho do češtiny. Mám tady poznámku finance s otazníkem a to je přesně to, o čem jsem mluvila a co se projevuje vlastně doteď v té naší akvizici. Jak už jsem říkala nějak chronologicky, jak jsme postupně získávali knihy z různých darů a získáním zprávy různých jiných knihovních fondů, tak to vlastně stále trvá. V současné době se snažíme spolupracovat i s nakladatelstvími, kde se snažíme přímo získávat knihy co nejdříve po vydání. A snažíme se v rámci takových neformálních domluv o darech získávat vždycky alespoň jeden svazek od těch nově vydaných knih. To se týká hlavně beletrie a komiksů, protože odborné knihy feministické v Česku moc nevycházejí a když vychází, tak jsou poměrně drahé. Takže tam ta forma darů úplně moc často nefunguje. Takže pokud to jde, tak se snažíme knihy nakupovat i z nějakých příležitostných grantů a celkem výjimečně z vlastních prostředků knihovny, protože prostředky knihovny plynou vlastně pouze z registračních poplatků a ze spozdného. Občas se nám také stane, že dostáváme individuální dary čtenářstva a přátel a přítelkyní knihovny, takže jsme vždycky velmi rádi, snažíme se to podporovat i v rámci těch našich akcí pro veřejnost. Ale samozřejmě odborné knihy stále platí, jsou hodně drahé, takže pokud se je už někdo může dovolit koupit, tak se je většinou nechá a nedá je k nám do knihovny. Takže to je jenom taková nabídka. Jenom velmi stručně,
Co najdete v naší knihovně? Převážně je to samozřejmě odborná literatura, přes 80%, částečně beletrie, 5% a ostatní, do čeho spadá právě šedá literatura z velké části. A tematicky ten koláč vypadá takto. Je to vlastně rozčlenění podle tematických skupin, tak jak zároveň členíme ten fond fyzicky v knihovně. Ty třídy, které vidíte v tom koláči, tak to jsou hlavně, to jsou ty hlavní skupiny a pak se postupně rozpadají na jednotlivá dílčí témata a druhy dokumentů. Podle toho, to vám potom můžu ještě ukázat, podle toho, jak máme vlastně organizační strukturu tematicky nastavenou. Tady jsem vám vytáhla ještě ukázku nejžádanějších děl za poslední rok. Za poslední rok. A jak vidíte, tak vedou takové ty úvody, základy, protože k nám chodí hodně často studující gender studies nebo studující, kteří chtějí hledisko genderové nebo feministické zařadit do svých třeba závěrečných prací, bakalářek, diplomek. Takže tam jsou právě hodně tyhle ty úvody. Oblíbená je Judith Butler, když to sama osobně úplně moc nechápu. Kdo jste měli tu čest s ní, tak víte, že je hodně náročná. Ale je dobře, že se půjčuje, protože to je opravdu takový univerzální základ. Tak, teď bych ještě ráda velmi stručně představila další části fondu, které neuvidíte v tom našem čtenářském katalogu, bohužel zatím. A to je archiv Elišky Krásnohorské a soubor audiodokumentů z projektu Paměť žen. Archiv Elišky Krásnohorské, což byla spisovatelka, autorka libret, zakladatelka prvního dívčího gymnázia ve střední Evropě, o které jste určitě všichni slyšeli, jsme získali v roce 1997. Jsou to všechno dokumenty z pozůstalosti Elišky Krásnohorské, jako originálních rukopisů, osobní a pracovní korespondence, knihy z její vlastní sbírky, a to nejenom její vlastní díla, ale i vyloženě její knihovna osobní. Spousta fotografií, zase nejenom jejich, ale i dalších žen, které jsou spojené se začátky ženského hnutí v českých zemích. A třeba výroční zprávy Gymnázia Minerva, ženského výrobního spolku českého. Máme i časopisy, například Ženské listy. A také tam jsou dokumenty z pozůstalostí dalších žen, například Marie Kalmy Veselé, což byla operní pěvkyně, spojená s její pastorkyňou z uvedení na scéně Národního divadla, ale také právě velká bojovnice za právo žen pracovat a vzdělávat se tak, jak chtějí. Anna Rypáčková, což byla osobní ošetřovatelka prezidenta Masaryka a ředitelka zdravotní školy, kterou založila v Věčné ulici. Profesorka Milada Holá, která třeba zpracovala rukopis historie Minervy. Nebo Milada Petříková-Pavlíková, první česká architektka. Anna Honzáková, první lékařka promovaná na Karlově univerzitě, a vůbec všechny tyto ženy, které byly vlastně průkopnice toho, aby ženy mohly studovat na univerzitě, vzdělávat se a pracovat v oborech, které jim byly do té doby nepřístupné nebo velmi úzce přístupné. Máme třeba i rukopisy Františky Plamínkové, o které jste také určitě slyšeli a po které je pojmenovaná i škola. A vlastně tento celý archiv, který máme k dispozici, tak také zpřístupňujeme badatelské veřejnosti, ale v současné době je velmi omezeně, protože ho právě připravujeme pro digitalizaci. A v rámci projektu od Elišky Krásnohorské k Jiřině Šiklové po stopách ženské vzdělanosti,
který jsme v květnu loňského roku teďka už zahájili. A na MDŽ minulý týden jsme slavnostně otevřeli první výstavu, kde se můžete dozvědět nejenom o některých ženách, které mají právě svoje dokumenty v tom archivu, ale můžete tam vidět i právě ty archiválie. A některé z nich jsme zpřístupnili v rámci takové mini výstavy v prostorách knihovny Jiřiny Šiklové, takže to se taky určitě můžete přijít podívat. Jsou tam zcela unikátní fotografie, které nejsou třeba ani v památníku Národního písemnictví, který má hlavní část pozůstalosti Elišky Krásnohorské, takže určitě doporučuji se přijít podívat. Tak, novější věc je audioarchiv Paměti žen, což byl projekt, který jsme zahájili v 96. roce, ale vlastně v takových ozvěnách pokračuje až do současnosti. Jako velká část našich projektů byl také součástí mezinárodní spolupráce, jak vidíte, v mnoha zemích. Projekt vlastně metodou feministické orální historie sbírá prostřednictvím rozhovorů s ženami z různých sociálních skupin, oborů a různých zkušeností jejich vlastně osobní historie tak, aby zmapoval poválečnou historii československou z pohledu právě těch malých každodenních dějin. Vlastně cílem toho projektu, který běžel až do roku 2004, ta hlavní část bylo zmapovat československé dějiny z hlediska dějin každodennosti a šlo nám o to dát prostor, že nám vyprávět jejich příběhy a zkušenosti, které právě na pozadí těch velkých dějin často vůbec nejsou vidět a v učebnicích dějepisu se vůbec neobjevují. A snažili jsme se zkoumat otázku identity žen za socialismu, jaké byly vlastně jejich role nejenom v práci, ale i v rodině a dalších oblastech života. A vlastně se sbírali jsme tenhle unikátní historický materiál tak, aby byl přístupný nejenom pro veřejnost badatelskou, ale aby z něj byly možné dělat i různé popularizační výstupy. Vydali jsme spoustu různých knih, které najdete všechny právě u nás ve fondu, ale vznikl třeba i projekt Českého rozhlasu. Ty rozhovory se přepisovaly, je to 20 000 stran přepisů, celkem 172 českých rozhovorů a další v jiných jazycích. Vznikl třeba dokumentární film Válka v paměti žen, nebo pak jednotlivé podprojekty, například Paměť romských žen, Paměť obětí holokaustu, Podunajských Němek a další skupin žen, se kterými jsme byli v kontaktu. A dále třeba i vzpomínkové knihy žen podle profesí, například lékařek nebo žen migrantek. A vlastně samozřejmě jako v rámci každého projektu jsme prezentovali výsledky i v rámci různých mezinárodních seminářů a konferencí. Ale to, co je vlastně dostupné, to, co se dá přečíst a vidět, tak to jsem teď vyjmenovala. Kdyby vás to zajímalo, určitě na to můžu ještě odkázat. Na tenhle starší projekt jsme navázali v roce 2019 novějším projektem Československo v paměti žen, který právě pokračoval v duchu té feministické orální historie jako metodologie, ale výsledky jsou mnohem víc přístupné veřejnosti, jsou zaměřené primárně na žactvo druhého stupně základních škol a fungují jako takové doplnění látky dějepisu 20. století. Snažili jsme se vytvořit webovou platformu pro vyučující, kde je možné nejenom si poslechnout ty rozhovory, ale jsou tam i krátké filmy od nejrůznějších ilustrátorek, ilustrátorů,
animované, které vám dokážou přiblížit jednotlivé ty osudy. Jsou tam zpřístupněné rozhovory s 15 ženami, což samozřejmě nejsou všechny, které v tom projektu vznikly, ale část těch není možné zpřístupnit s ohledem na autorství a přání těch žen nebo jejich příbuzných. A vlastně díky tomuto projektu se snažíme dostat ty malé dějiny, tu ženskou paměť historickou do osnov už základních škol, aby se nám podařilo rozšířit takovou tu vágní představu o tom, co se dělo v 20. letech nebo za komunismu, o nějaké konkrétní věci, aby to nebyly jenom letopočty a velké události, ale aby právě prostřednictvím těchto audiodokumentů se ženstvo třeba i motivovalo se o ty dějiny víc zajímat. Právě i z tohohle genderového hlediska. Tak, teď už bych se pomalu dostala k European Women's Thesaurus, který vlastně je takové gro naší katalogizace, který jsme začali používat právě s přechodem, nebo přibližně s přechodem na ten první automatizovaný knihovní systém. Ten European Women's Thesaurus je poměrně už starý, jak vidíte, vznikl na konci 90. let. Je původně, ačkoliv v angličtině, tak původně je z Amsterdamu, od amsterdamské feministické organizace IIAV, která se teď jmenuje ATRIA, Institut pro genderovou rovnost a ženskou historii, když to takhle přeložím. A vlastně dostali jsme se k němu přes EIGE, jak už jsem zmiňovala tu spolupráci na tom souborném katalogu, tak právě díky EIGE se nám podařilo získat tenhle thesaurus. A v roce 2002 jsme získali projekt na překlad. V roce 2003 ten překlad byl zahájený, samozřejmě nestihli jsme ho za rok udělat, protože na něm pracovala právě tehdejší knihovnice Lada Vichtrlová jako jedna z mála z týmu, takže to šlo poměrně pomalu. A ten thesaurus obsahuje přes 4000 hesel a samozřejmě byly potřeba konzultace v rámci těch jednotlivých tematických oblastí, protože těsně po miléniu byl obor gender studies ještě velmi mladý v Česku a ještě jsme neadaptovali dostatečně tu terminologii, která byla potřeba. Takže probíhaly odborné konzultace vlastně napříč všemi těmi hesly, celým tím thesaurem, tak aby odrážel vlastně aktuální úroveň poznání a nejenom vlastně terminologie, tak jak byla zavedená v Česku, ale zároveň pomáhal zavádět profesionální terminologii, genderovou, feministickou a příbuzných témat. Implementace toho thesauru probíhala v rámci rekatalogizace fondu po přibližně 2 roky. Já jsem sice napsala 2003 až 2005, ale samozřejmě to nešlo takhle přímočaře. To hlavní gro té rekatalogizace proběhlo v těchto letech, ale samozřejmě jsme to nestihli všechno a vlastně určitě do roku 2010 ještě probíhala postupně rekatalogizace těch starší částí fondu. Pokud se dobře pamatuju, jak mi to kolegyně představovala. A v současné době máme tak ještě poměrně hodně neskatalogizovaných knih, protože stále narážíme na ty personální issues. Ten překlad vlastně probíhal tak, že se postupně brali ta jednotlivá hlavní hesla
A pomocí expertů a expertek z různých oblastí jsme se snažili dobrat k co nejpřesnější terminologii. Samozřejmě i v konzultaci s Národní knihovnou. A tady na pravé straně slajdu můžete vidět, jak právě vypadá to heslo, když ho takhle vytáhnu z katalogu a můžete tady vidět ten strom vlastně toho hesla. To E2TVT je zkrátka toho European Women's Thesaurus samozřejmě, protože nepoužíváme jenom ten European Women's Thesaurus při katalogizaci, ale máme i heslář klíčových slov, která slouží jako doplňková. To je z toho důvodu, že ten heslář, ten European Women's Thesaurus už se nevyvíjí, ten vznikl vlastně jednorázově v rámci té organizace, která ho vyvinula. Ale je samozřejmě potřeba ho doplňovat tak, jak se vyvíjí terminologie a jak se rozšiřuje penzum témat, které je potřeba, aby ten heslář pokryl. Takže proto vytváříme ještě klíčová slova, jak v češtině, tak přijímáme v angličtině, tak, aby jsme dokázali co nejpřesněji popsat při katalogizaci ty dokumenty, které přijímáme do fondu. Samozřejmě to pak naráží na to, že některá témata jsou, vlastně co se týče těch hesel, zastaralá poměrně. Bohužel se to týká hlavně té tematické skupiny, která souvisí s LGBTQ+ tématy a která se terminologicky trochu zasekla, protože není úplně kapacita to updateovat tak rychle, jak by bylo potřeba. A zároveň jsou samozřejmě tematické oblasti, které se tolik nemění, jako třeba trh práce nebo pracovní právo, témata, která se týkají genderové, věkové diskriminace a tak dále. Ale samozřejmě jsme si vědomi toho, že ten thesaurus, nebo respektive ty hesláře, se kterými pracujeme, je potřeba nějakým způsobem rozvíjet. Tak já bych možná teďko, ještě než budu pokračovat, dala prostor krátký pro dotazy. Nenechám to úplně nakonec, protože teď jsem na vás toho vychrlila strašně moc. A určitě se můžeme k těm jednotlivým věcem vracet. A než budou nějaké první dotazy, tak já tady si pokusím opravit tu prezentaci a budu doufat, že ty slajdy úplně nezmizely. A hlásí se tady Bára Menhartová, tak Báru, můžete položit váš dotaz, prosím. Tak já bych se chtěla zeptat, jak se vaše knihovna staví k tématu transgender lidí? Nebo jestli to je nějak téma, které řešíte více? Je to téma, které určitě máme zastoupené ve fondu a já se snažím ho rozvíjet víc. Máme ho bohužel hodně málo zastoupené a ty knížky jsou poměrně staré, takže tam je přesně ta terminologická i obsahová jako velká rezerva, kterou intenzivně vnímám. Nicméně, když se na nás třeba někdo obrátí, co se týče transgender problematiky, tak se snažím spíš odkazovat na jiné organizace, třeba Transparent nebo další queer organizace, protože přesně vím, jaká máme omezení, co se týče toho, co můžeme čtenářstvu nabídnout. Každopádně, kdyby vás tohle téma zajímalo a třeba jste měla nějaké tipy na knihy, tak budu určitě ráda. Já nevím, jestli se třeba ptáte z důvodu, že jste se dívala na to téma v našem katalogu. Já jsem se spíš ptala z toho důvodu, že je teďka takové hodně kontroverzní téma a hodně lidí používá jako feminismus k transfobii, tak spíš jako z toho pohledu, abych... Jasně. A
Tomu nemusíte nic říkat, já jenom jsem se chtěla ujistit, že to nejste vy. Ne, to rozhodně nejsme my. To je jako, chápu už otázku, kam směřuje. A rozhodně nemůžu říct, že bychom neměli žádné trans-exclusionary feministické autorky u nás, protože prostě historicky do těch feministických teorií patří. Nicméně jsme si samozřejmě vědomí toho, že je potřeba některé ty teorie brát s rezervou a naopak se velmi snažím updateovat ten náš fond tak, aby odrážel tu jako vědeckou a aktivistickou realitu a ne tenhle druh pseudo, bych řekla, pseudofeministických názorů. Dobře, děkuji moc za odpověď. Já bych se možná zeptala k tomu tezauru, když se objeví teda nějaké téma, které byste chtěli do toho tezauru začlenit, tak jak to probíhá? Vy ho aktualizujete s nějakou pravidelností nebo je to spíš nárazově a máte k tomu třeba nějaké, chci říct, jestli je k tomu nějaká spolupráce třeba, když se objeví nějaké jako nové téma, tak jestli i jiné knihovny, které ten tezaurus používají, ho vlastně nějak jakoby synchronizují třeba jako napříč, třeba mezinárodně, jestli vlastně kým i můžete spolupracovat na něm, nebo jestli každá ta knihovna se ho může doplňovat podle svého. No, ono vlastně doplňování toho tezauru jako takového už neprobíhá, protože bohužel tím, jak je to zase vlastně projektová záležitost vznikla v těch 90. letech, tak samozřejmě nějaké snahy ho updateovat tam byly, ale ta mezinárodní spolupráce zanikla s tím projektem. Takže nějaký plošný update toho tezauru už není možný. Takže my se snažíme ta nová témata nebo nové pojmy používat v katalogizaci spíš v rámci jakoby volných klíčových slov, než že bychom updateovali vyloženě strukturu toho tezauru, což samozřejmě má velké limity, jsme si toho vědomí, ale snažíme se v tuto chvíli, i co se týče vlastně časových a personálních kapacit, tak upřednostnit dohledatelnost těch titulů před nějakým budováním vyloženě struktury toho tezauru. Vlastně je to taková jako hodně povrchová hladina. Snažíme se tam udržovat nějaká propojení těch hesel, ale bohužel do toho jako vstupuje velký chaotický prvek tím, jak se to dělá přesně nahodile a upřímně podle toho, jak je zrovna čas a kapacita. Protože v tuhle chvíli já jsem sice hlavní knihovnice, ale na tu knihovnu vlastně nemám úvazek. Já pracuji v rámci jiných projektů a tu knihovnu mám jakoby takový v obozovkách vedlejšák. A tímhle způsobem to bohužel je už posledních několik, řekněme, generací knihovnic. Takže podle toho taky vypadá i to budování toho hesláře, no. Jasně, dobře, tak děkuju. Možná ještě než se podaří nahodit prezentaci, tak bych ještě zmínila, že v rámci praxe máme taky s knihovnou Jiřiny Šiklové navázanou spolupráci a tato knihovna je jednou z institucí, kde můžete svou praxi splnit. A jak už tu byl zmíněný projekt od Elišky Krásnohorské k Jiřině Šiklové, tak i pokud se nepletu, i v rámci tohoto projektu je možné se zapojit a splnit si v něm svou praxi. Možná jenom potvrďte, jestli to pořád určitě, ještě platí. Určitě, je to tak, je to tak. A budeme určitě rádi za spolupráci, protože právě, jak už jsem zmiňovala, tak teď začne to hlavní gro té digitalizace. Takže koho třeba zajímá digitalizace, tak si myslím, že tam bude spousta možností si praxi udělat. A určitě to velmi, velmi vítáme. Takže studenti, kdo ještě nesplnil svou praxi povinnou během bakalářského nebo magisterského studia, můžete zapřemýšlet i o knihovně Jiřiny Šiklové.
A dá se ta praxe absolvovat i ve službách? Myslím tedy přímo jako v knihovně, ne v rámci projektu, ale spíš třeba v práci s fondem nebo nějakou formu třeba revize nebo na čem teď nyní pracujete? Revizi naštěstí máme za sebou 2 roky zpátky a vzhledem k velikosti knihovny mě to čeká zase až za 3 roky, takže to ráda nabídnu za ty 3 roky, ale teď naštěstí ne. Každopádně, co se týče služeb, provozu knihovny, katalogizace, tak je tam možnost poměrně neomezená, protože vždycky hledáme někoho, kdo má energii a drive, který může věnovat do rozvoje služeb knihovny, aby jsme nebyli jenom půjčovna, ale právě aby jsme byli trochu dynamičtější, otevřenější instituce, organizace. A já určitě budu ráda i třeba za to, když mě někdo informuje o nějakých nových trendech v knihovnictví, protože je to přece jenom nějakou dobu, co jsem studovala, takže se určitě ráda taky nechám trochu nachytřit. A určitě to praxe je možná a máme zkušenosti s realizací praxe, samozřejmě i jako z reporty, z praxe, takže není problém to zajistit, to zorganizovat. Prýma, tak jsem ráda, že nabídka stále platí. Tak určitě, určitě. Když tak studující se můžou obracet přímo na mě, na knihovna@genderstudies.cz a já se to nejdřív ozvu a určitě se můžeme nějak domluvit. Mm-hmm, skvělý, tak jo, děkuju. A jenom bych chtěla ještě k té praxi říct, že knihovna je otevřená jenom 3 dny v týdnu. Je to pondělí, úterý a středa, takže kdyby tam bylo třeba, co se týče vyložení praxe ve službách, nějaký hodinový požadavek, tak by se to muselo přizpůsobit té otvírací době. Jasně, dobře, budeme s tím počítat. No, já se obávám, že ta prezentace mi úplně zmizela, ty nové slajdy, co jsem tam měla předané. Mám tady jenom ten poslední, co jsem vám ukazovala s tou úplně stručnou historií toho, jak jsme přijímali ten heslář a to, jak vypadají ty jednotlivá hesla, ale už tady vůbec nemám to využití v katalogu přímo. No a bylo by možné třeba nazdílet obrazovku, kde byste nám ukázala ten katalog? Určitě. My bychom třeba ty hesla viděli, třeba byste to mohla okomentovat na něm. Určitě můžeme. Tak já jsem si tam zadala heslo heterosexismus, protože to jsem vám i ukazovala jako součást té ukázky jednoho z hesel. A tady vidíte záznam, jak vypadá, když se pak rozklikne z výběru, který vyjede na to heslo. To věcné téma, to je právě heslo z toho tezauru. A vypadá to takhle trošku kostrbatě, že tady vlastně vidět nejenom to heslo heterosexismus, ale přímo i vlastně popisek toho hesla, taková vysvětlivka, což je možné vlastně vyhledávat nejenom jakoby to heslo, ale vyhledává to i v rámci té vysvětlivky. Je to, jak vidíte, není to úplně dokonalé, protože tady máme třeba mezeru tam, kde vůbec nepatří, což pak budu muset opravit, koukám, ale takovéhle chybky se tam bohužel objevují v tom katalogu. Každopádně to, co se jmenuje tady v tom záznamu věcné téma, tak to je právě z toho tezauru. A když si tady potom kliknete na tu lupičku, tak se zobrazí detail toho hesla a tady uvidíte i vazby v češtině a v angličtině. Když si rozkliknu ten detail, tak to pak vypadá takhle a dá se zobrazit i díla, která se pojí právě s tím heslem. A tady se vlastně zase vracím na to vyhledávání, ze kterého jsem vyšla předtím.
Máme zvolené zobrazení těch záznamů takhle super zjednodušeně, aby bylo vidět hlavně ta dostupnost, název a autor nebo autorka a nakladatelské údaje a právě ta signatura, podle které ji stavíme na regále. A vlastně všechny ty podrobnější informace, které jsou pak zajímavější třeba knihovnicky trošku, tak ty jsou vidět až po rozkliknutí. Takže tenhle katalog čtenářský je právě osekaný jako hodně na to vyhledání pro čtenářstvo samozřejmě. Tak a když se vrátím na ten záznam. Tak tady vidíte signatura svazku a to je, jak už jsem naznačovala úplně na začátku, ty tematické skupiny, jak tam byl takový ten koláč těch tematických skupin, tak to je vlastně, to bylo vlastně ten základ, to první číslo a ty tematické skupiny se pak rozpadají na jednotlivá podtémata. Já vám klidně můžu pak poslat ten soubor, kde uvidíte všechna ta témata, která jsou v rámci fondu dostupná. To je normálně veřejné a máme to v knihovně k dispozici právě pro orientaci ve fondu. A potom na regále to funguje tak, že se knihy řadí nebo dokumenty řadí podle těch hlavních skupin, pak podle těch podskupin. A potom v rámci té podskupiny podle prvních tří písmen příjmení autora nebo autorky. To si myslím, že funguje dobře u nás, protože máme ten fond hodně malý, takže se nám nestává, že by se nám množily v rámci těch podskupin knihy od jedné autorky nebo autora, takže by v nich bylo pak komplikované vyhledávat, že by jich bylo hodně vedle sebe. Ale kdybychom měli ten fond větší a opakovali by se nám autoři, autorky, tak samozřejmě by to pak mohl být problém. My nepoužíváme žádné pak ještě dodatečné kvalifikátory, jako třeba nějaká další čísla písmena, která by označovaly ty jednotlivé svazky. Takže je to tam vlastně všechno trošku na hromádce v té tematické skupině a u té autorky a autora. Tak já mám ještě rozkliknu. Jo, tady zrovna nemám ta nová klíčová slova, koukám. To rozšíření. Vidím tady jenom to věcné téma, takže to je všechno vlastně ten thesaurus. Ale co tady bohužel nevidíte, ale co bych ráda zmínila, tak vlastně v tom českém překladu, samozřejmě jak jsme vycházeli z angličtiny, tak do češtiny bylo trochu složité některá třeba názvy povolání překládat, protože čeština je velmi genderovaný jazyk. Takže když máme v angličtině třeba lawyer, tak do češtiny jsme to přeložili právníci / právničky. Aby tam právě, abychom nezachovávali generické maskulinum, které by nám pak sice asi fungovalo při vyhledávání možná trochu líp, ale zároveň ta idea za naší feministickou genderovou knihovnou by tomu rozhodně neodpovídala. Takže se právě snažíme i vlastně tvorbou, nebo snažili jsme se i v rámci tvorby toho překladu ta hesla formovat tak, aby odrážela ten genderový aspekt, aby se nám tam třeba neobjevovalo právě to generické maskulinum. Tak já vám ještě ukážu ten záznam jako s těmi návěštími v té rozšířené variantě, což samozřejmě asi si pak můžete líp projít, když uvidíte ten katalog přímo samostatně. Jenom jsem chtěla ještě poukázat na to, že používáme třídníky MDT, ale vlastně velmi základně nepoužíváme je pro nějaký popis, ale jenom tematické zařazení. Vlastně fungují třídník jedních třídění, to je právě ta signatura,
A vlastně ten třídník MDT, stejně jako ta signatura, funguje právě nějak, jako nějaké zařazení do tematické skupiny, ale rozhodně ne pro popis. Tak a tady vidíte i vlastně trochu rozpad toho hesla, kde vždycky vidíte téma a pak ještě obecné zpřesnění, kde je vlastně vodítko. Jednak tam jsou ty vysvětlivky a jednak třeba, jak je vidět, tady i vodítko svým způsobem pro katalogizaci, což samozřejmě čtenářstvo vůbec nepotřebuje vědět, ale ten katalog vlastně takhle asi čtenářstvo úplně moc nevyužívá, to za prvé. A za druhé, to obecné zpřesnění je vlastně, když to řeknu takhle, ve střevech toho katalogu provázané, takže se to vlastně tady vždycky zobrazuje. A právě z hlediska toho, že se tam prolínají jak ty vysvětlivky, tak tyhle ty svým způsobem pokyny katalogizační, tak jsme se toho nezbavili, protože právě ty vysvětlivky můžou být užitečné, když třeba někdo s tím tématem ještě nemá moc zkušenosti, vyhledává si to téma spíš obecně, tak to může pomoct potom k nějakému většímu soustředění nebo k vyhledávání v rámci toho tématu i vlastně pro čtenářstvo. Tak já vám ještě zkusím ukázat, jestli se mi to teda povede otevřít. Přímo, jak vypadá ten samý záznam v Tritiu. Můžu se jenom zeptat, jakou máte už zkušenost s katalogizací, nebo třeba přímo se systémem Tritiu, jestli máte. Můžete klidně, buď zvedněte ruku, nebo klidně zapněte mikrofon. Já mám teda s Tritiem zkušenost jenom uživatelskou, katalogizační ne. Já nemám žádnou zkušenost tady konkrétně s tímhle systémem. Nebo třeba s Klaviem, protože Tritius je hodně podobný. Tak má někdo další zkušenosti s katalogizací v knihovně s nějakým knihovnickým systémem? Konkrétně s Tritiem nebo Klaviem? Tak asi nemají. Tak to vůbec nevadí, mě to jenom zajímalo, jestli jsme si třeba prošli tím samým. Tak nechci vám úplně představovat Tritius, to určitě ne, jenom jsem chtěla, a teď to tady nemůžu najít. Ne. Jo, jenom jsem chtěla ukázat ten tagový lístek, protože asi víte, nebo máte zkušenost s tím, jak se popisují ta jednotlivá pole a jak se to vlastně zobrazuje a kde máme ta klíčová slova. Ta klíčová, nebo ta hesla máme v poli 650 klasicky a vypadá to potom takhle. Ta vysvětlivka, jak vidíte, proč se právě zobrazuje jednak jakoby ten katalogizační pokyn v uvozovkách a jednak ta vysvětlivka toho hesla. Tak protože je to v tom stejném poli, pod poli X. To vlastně vzniklo tak, že když se nahrávala ta hesla do Tritia, nebo respektive do Klavia, když se to celé uploadovalo, tak jsme vlastně to nahráli podle toho, aby se tam zobrazovaly ty definice těch hesel. A už bohužel nikoho nenapadlo, že vlastně v tom samém podpoli se nahraje i tenhle ten druh těch vysvětlivek. Takže jenom, abyste věděli, není to
až tak úplně záměr, ale přiznávám takhle trošku chybu při tom uploadu. A to je právě ten důvod, proč nám čtenářstvo vidí trošku pod ruce v tom katalogu, proč tam jsou vlastně zobrazené tyhle ty vysvětlivky. A můžu se zeptat, vy jste už měla nějakou zkušenost s tím, že by vám na to čtenáři dávali nějakou zpětnou vazbu, že by to třeba někoho mátlo, nebo naopak jim to pomáhá při tom dalším vyhledávání? Ty vysvětlivky, ty takové ty katalogizační, na ty jsme pár dotazů měli a ty upřímně řečeno matou, protože čtenářstvo neočekává, že to v tom katalogu uvidí a vlastně očekávají, že všechno, co tam je, tak pro ně bude nějakým způsobem směrodatné, že to pro ně bude nějak užitečné. Takže jsme se setkali s tím, že se na to někdo ptal a byl z toho právě zmatený, jako proč to tam je a jestli ho to má někam nasměrovat, ale jako nesetkáváme se s tím moc často. Většinou to lidi prostě ignorují, protože si najdou to, co potřebují a moc se nezajímá, co tam je okolo. No, ale vím, že ty vysvětlivky třeba pomáhají, protože právě jak máme poměrně hodně čtenářstva z řad studujících, tak právě často se stává, že se k nám dostávají nejenom až když píčou třeba bakalářku nebo diplomku a už to jako znají, ale máme třeba i studující ze středních škol, která se v těch tématech, kteří se v těch tématech teprve zorientovávají. Takže tam si myslím, že jim to právě pomáhá i se trošku líp zorientovat třeba v tom, co by mohli ještě hledat v rámci toho tématu. A samozřejmě, když si pak rozkliknou to heslo, tak nějaké ty vazby tam fungují, i když, jako, jak jsem říkala, tak je to trošku narušené tím, jak ten heslář se rozvíjí. Tak ale nějaké ty vazby tam samozřejmě jsou, i třeba skrz právě ty díla, nějaké jako příbuznosti. Takže to právě si myslím, že pomáhá i svým způsobem k nějakému jako trochu vzdělávání v těch tématech. Nebo vím, že třeba i mně osobně to pomáhá, protože samozřejmě nejsem expertka na všechny témata, co máme ve fondu. A vím, že když něco i třeba pro někoho hledám, pro někoho dělám rešerši, tak samozřejmě tohle mi hodně pomáhá, protože to vyhledávání není vždycky úplně 100% podle těch hesel, takže i nějaké ty jako příbuznosti pomáhají dost. Dobře. Má někdo další ještě dotazy k používání těch klíčových slov při katalogizaci? Můžete se klidně zeptat. Monika Věžníková, tak poprosím. Dobrý den, já jsem se jenom chtěla zeptat k té spolupráci se souborným katalogem, jestli máte na to specifický fond, že ty záznamy vytváříte, anebo něco stahujete, nebo poskytujete souborné katalogu. Děkuju. Já teď nevím, jestli jsem úplně dobře slyšela, jestli stahujeme ze souborného katalogu. Ano. Nebo jestli spíš ty záznamy utváříte, že máte spíš specifický fond. Přesně tak, ty záznamy vytváříme ze souborného katalogu. Si stahuju záznamy, ale vyloženě to používám na takový ten úplný základ, abych nemusela vypisovat úplně všechny pole. Ale vlastně hlavně co se týče nějakých třeba specifičtějších témat, tak ty knížky často v souborném katalogu vůbec nejsou. Že hlavně co se týče třeba nějakých zahraničních darů, kterých máme ještě pořád docela dost, tak ten souborný katalog vozovka spíš krmíme. Že se stahuje soubory od nás, než já bych je použila při katalogizaci. Děkuju. Nic se neděje. A vy jste ještě na začátku zmínila, že máte kromě knihovny další projekty, na kterých pracujete, tak možná, že byste nám je mohla představit, když máme ještě chvilku. No určitě, určitě ráda. A jednak je to ten projekt od Elišky Krásnohorské k Jiřině Šiklové. To je takové moje dítě, moje srdcová záležitost, protože
Ten archiv je pro mě strašně zajímavý osobně. Já jsem vždycky měla i jako v rámci studia hrozně ráda spíš jako starší dokumenty. Nemůžu říct úplně knihovědné záležitosti, ale přesně tohleto 19. 18. století. A tím, jak je ten archiv hodně rozmanitý a jak se nám ho vlastně nepodařilo doteď nějak pořádně zdigitalizovat, tak je to pro mě taková velká výzva. A těším se, až začneme s tou digitalizací, protože jsou to různé věci, které jinde než u nás nejsou k nalezení. A v takovém stavu, v jakém je ten archiv teď, tak sice je jako přístupný pro nějakou základní badatelskou činnost, ale samozřejmě, jak není prohledatelný jinak než opravdu jako fyzicky, tak je to hodně složité, to zpřístupnění. Takže se těším, až bude možné v něm normálně vyhledávat online a až ty dokumenty budou k vidění normálně online, nebude muset se k nám nikdo dostávat zblízka, zdaleka v rámci otvírací doby jenom. No a potom spolupracuji na projektu genderově podmíněné kyberšikany, to je takový větší mezinárodní projekt v rámci Erasmus+, kde se snažíme budovat takovou síť dobrých praxí napříč celou Evropskou unii, které mohou být nápomocné jednak pro jednotlivce, jednotlivkyně, kteří jsou terčem kybernásilí, ale také pro pomáhající organizace, které se tím přímo zabývají. A musím říct, že genderově podmíněné kybernásilí není úplně dobře probádaná oblast. Kyberšikana jako taková ano, genderové aspekty třeba sexualizovaného násilí ano, ale ta kombinace je vlastně poměrně jako nový náhled, takže to si myslím, že taky může přinést spoustu dobrých věcí. A v současné době, co se týče knihovny, tak je to právě příprava toho souborného katalogu, který se jmenuje United Research v současné době, ale hledáme nové jméno, a který združuje teď už knihovny asi z 20 zemí. Feministické genderové knihovny, archivy, ale i třeba knihovny a archivy zaměřená na queer témata, vyloženě specificky lesbické organizace a tak dále. Takže je to hodně rozmanité. Podle mě to má potenciál být ještě jako mnohem zajímavější než ten souborný katalog EIG, co fungoval a který byl určitě skvělý a byl to jako velký super projekt, ale tohle si myslím, že bude hodně zajímavé. A máme tam zapojenou třeba i Islandskou národní knihovnu, která byla vždycky trošku jako odříznutá. A měli jsme zapojené třeba Norsko, Švédsko, ale ten Island nikdy. Tak právě i díky tomu projektu od Lešky Krásnohorské Kyřině Šiklové, kde spolupracujeme s částí Islandské národní knihovny Women's History Archives, tak díky tomu se do tohohle nového projektu dostali taky. A ty jejich sbírky jsou skvělé. To můžu opravdu doporučit. Když si prokliknete ze stránek Gender Studies na ten projekt od Elišky Krásnohorské Kyřině Šiklové, tak tam je odkaz na ty Women's History Archives a to si myslím, že je opravdu jako evropsky unikátní sbírka, protože je to vlastně pořád živé a ten archiv funguje vlastně na takové jako komunitní bázi v podstatě a je to vlastně otázka prestiže, aby tam různé jako ženy z různých oblastí, třeba i političky, měly jako osobní archivy svých příbuzných a svoje. Takže ten archiv se vlastně rozvíjí jakoby v tuhle chvíli už sám, protože je otázkou prestiže dodávat do něj nějaké jako svoje třeba písemnosti a tak. Což bychom rádi toho dosáhli někdy i v archivu Elišky Krásnohorské, ale myslím si, že na to asi nemůžeme úplně aspirovat. A taky samozřejmě ta situace na Islandu je hodně jiná. Tam ten komunitní rozměr funguje opravdu jako velmi jinak než v Česku. Taky co se týče velikosti populace, tak to je samozřejmě, jako, to má velký vliv taky na tohle.
tam se vlastně, i co jsem zažila, tak se tam všichni opravdu znají a je možné přes známosti zařídit opravdu lecos, což v Česku přeci jenom už je ta profesionalizace o něco dál a ty archiváli se sbírají opravdu jako na profesionálnější, ale zároveň mnohem méně propojené úrovni. Takže tohle si myslím, že jako dobrá inspirace. Takže jestli jsem to správně pochopila, tak vy se zapojíte do souborného katalogu ano. knihoven, jo, s gender tématikou a ten katalog už je někde dostupný nebo na tom se teprve pracuje? Na tom se ještě ani vlastně nepracuje. V loňském roce teprve vzniklo konzorcium těch organizací, které ten katalog budou vyvíjet a v tuto chvíli teprve připravujeme projektovou žádost. Takže to je teprve úplně v začátcích. A plánujete to letos nebo někdy do budoucna? No letos budeme určitě podávat a na konci roku nejpozději na jaře příštího roku to začneme rozjíždět ten projekt. Už realizovat. Pokud to vyjde teda. Dobře. Já jsem se chtěla zeptat, jaké máte s knihovnou nejbližší plány a vypadá to, že teda tohle je jeden z nich. Takže... Tohle je jeden z nich, takový hodně velký ambiciozní plán. A pak samozřejmě máme ještě drobnější plány. Teď běží výstava první v rámci toho projektu od Elišky Krásnohorské k Jiřině Šiklové. 21. března bude úterek na téma Eliška Krásnohorská vzděláním k emancipaci, kde budeme mít strašně zajímavé hostky, paní docentku Marii Bahenskou a Miladu Sekirkovou z Památníku národního písemnictví, takže to bude strašně zajímavé. A pak máme naplánované různé ještě další tematické úterky, právě jako historické hodně, co se pojí k ženské vzdělanosti v českých zemích a k historii ženského hnutí. Takže to jsou takové jako menší, méně ambiciozní věci, ale netěším se na ně o nic míň. Tak určitě, já zároveň děkuji za osobní pozvánku. Kdo by měl někdo z vás zájem se dozvědět o těchto tématech víc, tak určitě může navštívit jednu z akcí, kterou v knihovně pořádáte. A hlásí se Tomáš Vašek, tak vás poprosím o váš dotaz. Dobrý den, děkuji vám za přednášku. Já jsem se chtěl zeptat a poslední dobou je vlastně tenhle okruh relativně docela dost skloňovaný v té společnosti. A chtěl jsem se zeptat, jak velký vliv to mělo na vaši instituci a jestli to jako jde poznat a jestli se to nějakým způsobem jako vyvíjí. A děkuju vám za odpověď. Já děkuju za dotaz. Myslím si, že ta společenská diskuze se vyvíjí tak jako různými směry, bych řekla, a samozřejmě nás to ovlivňuje. A jednak co se týče témat, která i třeba my řešíme nověji v Gender Studies jako v instituci, více se třeba snažíme zaměřovat na LGBTQ+ témata, která samozřejmě jako v rámci intersekcionality tam byla vždycky, ale teď i vlastně tím, že jsme přibyli do týmu lidi, které tohle téma hodně zajímá, tak a hodně se právě skloňuje ve společnosti, tak se nám zároveň víc objevuje v tom, co děláme. Ale nemůžu říct, že by nás to ovlivňovalo nějak vyloženě dramaticky, jako se to třeba děje v jiných zemích, že bychom jako ztráceli financování nebo se nás týkaly nějaké jako velké hrozby, to ne. Snažíme se na tu společenskou diskuzi reagovat nějak spíš jako pozitivně, protože vím, že slova jako feminismus a gender jsou často takové jako dobré zbraně, co se týče i třeba nějakého politického boje, jako genderismus a genderová ideologie se hodně občas skloňuje. Takže se snažíme dělat hlavně osvětu, aby se ta slova nepoužívala tak jako vyprázdněně a hanlivě, ale
aby prostě se co největší množství lidí jako dozvědělo, co to skutečně znamená feminismus, že to není sprosté slovo a že gender taky není sprosté slovo, že je to jako naprosto neutrální vědecký termín. Ale žádné dramatické zlomy jsme nezaznamenali. Děkujeme za odpověď. Ještě se hlásí Gabriela, tak poprosím váš dotaz. Dobrý den, já jsem se chtěla zeptat, moje prateta byla zakladatelka ženského hnutí, byla to zemská školní inspektorka, a tak jestli k tomu tématu bych se mohla něco dozvědět, případně něco doplnit taky. Jste říkali, že bude nějaký tematický úterek? Ten úterek se bude týkat Elišky Krásnohorské a primárně toho, jak se zasloužila o to, aby ženy mohly studovat na středních a vysokých školách. Ale určitě, pokud byste se chtěla přijít podívat a položit i nějaké jako dotazy mimo osobnost Elišky Krásnohorské, tak určitě je to možné, protože obě ty expertky, které tam hostují nebo budou hostovat, tak vám to určitě zvládnou zodpovědět. Ale bohužel já vám jako nic hlubšího v tuhle chvíli o tom tématu říct nezvládnu, protože to není vyloženě moje expertíza, jako ta historie. Já se specializuju na ten fond, na digitalizaci toho fondu, ale bohužel nemám úplně vhled do té historie. Dobře, no já jsem myslela, jestli teda by se nedalo někde doplnit něco k té historii, co mám třeba nějaké fotografie nebo přednášky nebo tak s tými pratety. No to určitě ano, to určitě ano. A budu moc ráda, kdybyste mě kontaktovala na e-mailu. Ano. Stačí normálně knihovna@genderstudies.cz. Ano. A já buď bych se vám ozvala přímo já, anebo bych vás propojila s kolegyní, která má na starosti právě tu jako historickou obsahovou část toho archivu Elišky Krásnohorské. A ta by se s vámi určitě zvládla domluvit lépe. Dobře, děkuju. Tak já se ozvu. Super, moc krát děkuju. A teď už přichází chvíle na poslední dotaz. Takže jestli jste se během přednášky nestačili zeptat, nebo vás napadl dotaz až nyní, tak můžete ho rovnou položit, buď zapněte mikrofon, nebo můžete zvednout ruku jako reakci. Máme před sebou posledních pár minut. Takže čas na poslední dotaz je právě teď. No a pokud už žádné další dotazy nyní nemáte, tak bych možná ještě poprosila paní Přibyl o sdílení vašeho posledního slajdu, ať na něj nezapomeneme. Ano. Tak a když si načtete tady QR kód ze slajda, tak se dostanete na takový kratonký, jenom tříotázkový kvíz. Jsou to vlastně všechno odpovědi na ty otázky, jste tady mohli dneska slyšet, anebo si je můžete rychle dohledat. Myslím si, že Google velmi pomůže klidně, anebo náš online katalog. A kdo bude mít nejvíc správných, nejrychleji zadaných odpovědí, tak může vyhrát knížku Hnízdo feminismu 30 let gender studies a k tomu roční registraci v knihovně Jiřiny Šiklové zdarma. Jestli je to v tuto chvíli vše a pokud už nejsou další dotazy, tak bych v tuhle chvíli už dnešní přednášku ukončila. Chtěla bych vám poděkovat za váš čas, že jste nás seznámila s tím, jak knihovna Jiřiny Šiklové funguje a jaké projekty má za sebou a které ji teprve čekají. Bylo to zajímavé a já vám budu držet palce, ať se vám daří i nadále. A zároveň zvu naše studenty na příští odborné fórum. Příští pondělí vystoupí Martin Burian a bude mluvit o službě Získej, kterou provozuje Národní technická knihovna. Tak doufám, že se tady za týden opět uvidíme a přeju vám hezký den. Mějte se hezky. Naschledanou, děkuji za pozvání ještě jedno. Děkujeme, naschledanou.